1 v chill. Tak teďka tady máme vlastně sondu už připravenou k finálnímu zabalení. Tady jednotlivé součásti v té sondě, ta hlavní součást je tady tato, kde máme detektor, fotonásobič, který bude snímat změnu fluorescence na vzorku, kde bude DNA s kvantovýma tečkama. Pokud se DNA poškodí, tak změní své fluorescenční vlastnosti a tady tento fotonásobič to zaznamená. Fotonásobič je připojený k řídící jednotce, ta je zde, která je napájená baterií zde. Abychom to mohli změřit ve stratosféře, musí být vzorek vysunut do vnějšího prostředí, k tomu slouží mechanické zařízení zde, které je poháněno servomotorem. Tady. Celé je to zaizolované polystyrenem a tady na okraji je tento alubal, ta folie termoizolační.